Zdraví všechny u nového videa. Představte si, že ve složce máte soubory, které jste si odčíslovali. Jak vidíte, 1, 2, 3, 4 a tak dále a celkem je tady 500 soubor. Možná si teďka říkáte, no a co? Ale když si tu samou složku otevřeme například přes Total Commander, tak jak vidíte, ty soubory budou kompletně rozházené. Možná se teďka ptáte, tak co je to ten Total Commander za program, když není schopen ani správně seřadit soubory. No jde tu o to, že z pohledu počítače překvapivě tady tohle řazení 1, 10, 100, 101 dává podstatně větší smysl než 1, 2, 3, 4. A v tomto videu si vysvětlíme, proč tomu tak je. Zkoušel jsem i, jak si tady s tímto poradí jiné programy. A například takový Windows Terminal neboli PowerShell vypíše ty soubory stejně jako Total Commander, tedy 1, 10, 100, 101. A poté jsem také zkoušel přímo C++, když prostě řeknu, ať vypíše soubory ve složce, v jakém pořadí je vypíše. A jak vidíte, opět stejně jako Total Commander, 1, 10, 100, 101. Což znamená, že tady na tom způsobu řazení očividně něco bude. A ty soubory nejsou ani zdaleka seřazené náhodně. Abychom si však mohli vysvětlit, proč jsou ty soubory seřazené právě takto, tak si musíme napřed vysvětlit, jak takové řazení podle abecedy funguje. Co je to ta abeceda, vám v tomto videu doufám vysvětlovat nemusí. Jedná se jednoduše o všechny písmena, které jsou tam zapsané v určitém pořadí. No a když máte nějaké slova a chcete je seřadit podle abecedy, tak se vždycky postupuje následujícím způsobem. Podívám se na první písmena v těch slovech a seřadím je ve stejném pořadí, jako jsou písmena v abecedě. V případě, že dvě slova začínají stejným písmenem, což není ani zdaleka neobvyklé, tak se přesunu na druhé písmeno a zase seřadím ty slova podle toho, kde je to druhé písmeno v abecedě. Pokud i druhé písmeno je stejné, tak se posunu na třetí písmeno a tak to pořád dál, dokud prostě nenarazím na nějakou odlišnost. V případě, že jsou dvě slova doopravdy úplně stejné, s tím, že ovšem jedno je delší než druhé, tak to kratší slovo se vždycky zařadí dřív než to delší. Můžete si to představit tak, jako kdyby to prázdné místo bylo v abecedě ještě před písmenem A. No a tady tohle je jednoduše celý systém, jak funguje řazení podle abecedy. Výrazný problém však nastává v situaci, kdy potřebujete podle abecedy seřadit texty, které obsahují i jiné znaky než jenom písmena. Protože například názvy souborů mohou obsahovat i čísla nebo nějaké speciální znaky. Tady tohle se řeší tak, že vy jako kdyby do té abecedy přidáte ty znaky někam navíc. Před písmena se daly čísla od 0 do 9 a ještě před ty čísla se daly nějaké speciální znaky. Teďka, když budu potřebovat seřadit text, který bude obsahovat i jiné znaky než pouze písmena, tak můžu postupovat úplně stejným způsobem, jako bych řadil podle běžné abecedy. No a právě odtud pochází ten hlavní problém s řazením čísel. Protože zatímco na text lidé běžně nahlíží jako na několik písmen naskládaných za sebou, tak na čísla máme tendenci pohlížet jako na jeden celek. Jenomže počítače, které seřazují podle abecedy, se na všechno dívají úplně stejně. Což znamená, že texty mají tendenci řadit všechno na A, všechno na B, všechno na C a čísla tím pádem mají také tendenci řadit všechno, co začíná nulou, všechno, co začíná jedničkou, všechno, co začíná dvojkou. Jenomže právě tohle pořadí je z pohledu lidí špatně. Nejradši, když tuto problematiku vysvětluji, tak říkám, představte si čísla, jako by to byly písmena. Představte si, že nahradíme čísla od 0 do 9 písmeny A až J. Poté to řazení, které používají počítače, bude dávat naprostý smysl. Já to zde mám dokonce i ukázané na konkrétních souborech. Tady vidíte, že první je B, neboli jednička. Proč? No protože nulou žádný ten soubor nezačíná a tak to napředá jedničku. Poté máme BA, tedy 1-0. Poté je BAA, 1-0-0. Když se na to podíváte, tak najednou vidíte, že ono se to prostě snaží řadit i v tomto případě ty písmena podle abecedy. U této složky by to i průzkumník souborů zobrazil úplně stejně. Což znamená, že důvod, proč se čísla řadí takto, je jenom v tom, že je počítač bere úplně stejně jako jakékoliv jiné znaky. A pouze lidé mají na čísla tendenci nahlížet tak, jako by měli jít od nejmenších po největší. No dobrá, ale jak je poté možné,
že průzkumník souboru zobrazuje ty čísla takto, po pořadě. A co když chci, aby takto byly seřazené v úplně všech programech? V podstatě jediný důvod, proč průzkumník souboru řadí čísla tak, jak to běžným lidem přijde smysluplnější, je, že specificky vyhledává v názvech souborů čísla, aby je mohl seřadit takovýmto způsobem. Ale tohle není správné řazení z pohledu toho počítače, protože počítač se na čísla dívá úplně stejně jako na písmena. No a pokud byste chtěli, aby se všechny vaše očíslované soubory zobrazovaly všude ve stejném pořadí, tak to musíte udělat tak, že všechny ty názvy budou stejně dlouhé. Tohle je trik, který si myslím, že většina lidí bude znát. Jednoduše, před to samotné číslo přidáte tolik nul, aby byly všechny ty čísla nakonec stejně dlouhé. Je to úplně stejné, jako jak vidíte zde, první soubor je B, protože žádný soubor A neexistuje, úplně stejně jako číslo 0 se běžně nepoužívá. No a proto já bych musel před každý název napsat tolik Aček, aby se to řadilo správně. A v případě čísel tolik nul, aby se to řadilo správně. Takto pojmenované soubory mám uložené zde, soubory 2. A jak vidíte, tak místo jedničky napíšu 001. Místo desítky musím napsat 010. Prostě aby všechny ty čísla byly stejně dlouhé. A tohle už se bude skutečně všude i v průzkumníku souboru i v Total Commandru zobrazovat vždycky úplně stejně. Já osobně tady tohle pojmenovávání používám celkem často. Asi je to prostě zvyk z Windows XP, kde jsem používal Total Commander, ale ačkoliv průzkumník souboru seřadí ty soubory správně, tak stejně mám tendenci tam ty nuly psát. Tohle můžete vidět například v mojí složce s videama, kde mám jednotlivé videa očíslované a mám je právě doplněné nulama. A nebo v různých sériích, jako třeba Batch nebo Hacknet. Také vždycky to číslo videa obsahuje nulu, pokud se jedná o jednociferné číslo. Poté zde mám ještě složku, která obsahuje 100 000 souborů. A na ní je krásně vidět, jak když ji otevřu, tak průzkumník souborů napřed přečte ty soubory podle abecedy a poté upraví jejich pořadí, aby to sedělo podle čísla. Takže když tu složku otevřu, tak napřed se ty soubory na chvilku zobrazí podle abecedy a potom se přečíslují, aby byly podle čísla. Ale tuto složku jsem vytvořil za účelem jiné ukázky. A tedy, proč byste chtěli před názvy souboru psát nuly? Jaká je praktická výhoda toho, že budete soubory pojmenovávat právě takovýmto způsobem? Problém nastává v situaci, kdy chcete se soubory pracovat přes nějaký jiný program. Jako například zde mám ten výpis obsahu složky napsaný v C++. V případě, kdy do takového programu nahrajete složku ze soubory, tak on je začne v určitém pořadí zpracovávat. Můžete se pokusit třeba vytisknout všechny soubory ve složce, nebo přejmenovat všechny soubory ve složce, a tak dále. A vy budete jaksi instinktivně očekávat, že ten program bude s těmi soubory pracovat v tom pořadí, v jakém je tady vidíte, tedy 1, 2, 3, 4. Ale ono to nebude pravda. Ten program s nimi bude pracovat v tom pořadí, v jakém je přečte on, tedy takto. Kdybych tedy například chtěl pomocí nějakého programu všechny soubory přejmenovat podle nějakého pravidla, tak ty soubory by se nepřejmenovávaly v pořadí 1, 2, 3, 4, ale v pořadí 1, 10, 100, 101. Což je opravdu problém, pokud si to v tu chvíli neuvědomíte. Protože v takovém případě vám to ty názvy kompletně rozhází. Další problém mám dokonce s praktickou ukázkou. Mám zde těch 100 000 souborů a chci je třeba skopírovat, jako nějakou zálohu. Což znamená, že zahájím proces kopírování. A teoreticky byste čekali, že ty soubory se budou kopírovat v pořadí 1, 2, 3, 4. Ale ne, oni se budou kopírovat v tom pořadí, v jakém je vidí ten počítač. Tedy 1, 100, 1000, 10 000 a tak dále. Což znamená, že když z ničeho nic třeba dojde k nějaké chybě a ten proces kopírování se zastaví a skopírovalo se třeba 20 000 souborů, tak byste instinktivně čekali, že se skopírovaly soubory od jedné po 20 000, protože jsou takto seřazené. Ale to nebude pravda. Jak vidíte, tak se skopírovala jednička, dvojka a potom už je tu desítka. Protože ono se to kopíruje podle abecedy a nikoli podle čísla. Takže tady úplně na konci budeme mít i soubor 100 000, ale většina těch souborů, které se překopírovaly, jsou z našeho pohledu v naprosto náhodném pořadí. Což znamená, že kdybych chtěl ten zbytek souboru dokopírovat, tak mi nestačí prostě označit jenom ten konec a skopírovat, ale osobně bych asi vymazal celou tu složku a prostě ji nakopíroval znova. Protože tady z tohoto si jen tak neuvědomíte, které soubory se ještě nepřekopírovaly.
No a tak to na závěr, jen tak pro zajímavost, zjistil jsem, že je i možné vypnout tady tohle řazení souborů podle čísel, aby vám i průzkumník souborů vypisoval všechny soubory podle abecedy. Otevřeme Registry Editor, zde půjdeme do Hotkey Local Machine, Software, Microsoft, Windows, Current Version, Policies, Explorer a tady vytvoříme novou hodnotu DWORD, kterou pojmenujeme NoStrCMPLogical a nastavíme její hodnotu na jedničku. Teďka asi ještě budu muset restartovat průzkumník souboru, protože nevím, jak jinak by se tady tohle mohlo aktualizovat. Takže tady máme průzkumník Windows, restartovat úlohu. Teďka tady otevřeme zpátky průzkumník souboru, jdeme do dokumenty, soubory a jak vidíte, už jsou tyto soubory seřazené stejně jako v Total Commandru, tedy podle abecedy. Místo toho, aby je průzkumník souboru automaticky seřadil podle čísel. No ale každopádně, tady tohle už je pro to video mohlo být úplně všechno. Takže já se vám tedy pro tohle video loučím, doufám, že se vám takovéto video líbilo a už alespoň víte, proč počítač často řadí čísla tady v tomto trochu zvláštním pořadí a ne klasicky 1, 2, 3, 4.